Čau LEGO Mariaci, z mého LEGO Rumu vás zdraví Afol Rádes a Ilidaní. A máme pro vás jednu velmi důležitou informaci, tak pozorně poslouchejte. Chceme vás pozvat na náš úplně první společný sraz LEGO Maniaku, který bude 23.9. na Pražském Chodově v LEGO Storeu od 14 hodin. Takže určitě dorazte, budeme se těšit na vás, na všechny. Dáme si sraz přímo na Chodově v LEGO Storeu, přesně ve 14.02.31. A potom půjdeme nejspíš asi někam do Víru velkoměsta podívat se, co všechno dokáže Rádesova komunita nabídnout. Přesně tak. A jak to bude celý probíhat? Záleží jenom na vás. A na počasí. Tak doražte, těšíme se na vás. Na sraz. Na sraz.